Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Svět šipek a dneska se podíváme na šipky od firmy Bulls, a to Bulls Evil Charlie 80% wolframové šipky 18 gramů soft. Tak pojďme na to. Tady již můžete vidět originální krabičku šipek Evil Charlie 80% wolframové šipky 18 gramů soft tip. V této krabice je originální barel, neoriginální všechno ostatní, protože můj spoluhráč Honza, který mi šipky zapůjčil, čímž mu moc děkuji, bohužel už nemá originální věci, tak mi to půjčil aspoň takhle, nevadí, rozbalíme si a budeme házet s nějakým setupem, který vymyslím. Ale na krabice můžeme vidět všechny důležité údaje o šipce. 18 gramové soft tip šipky, Karel Sedláček v češtině, Evil Charlie, anglická přezdívka, Kájovou fotku, 80% Wolfram od Bulls. Na zadní straně poté už jenom nějaké informace, bezpečnostní šipky jsou pouze pro dospělé, děti mohou hrát šipky pouze s dozorem dospělé osoby, samozřejmě, protože i soft šipky jsou ostré a může se něco stát. Ale krásný packaging, zvenku, zevnitř je to taky trošku slabší, hned vám ukážu proč. Protože tyto šipky přichází v tomhletom balení, které je poměrně slabší. Prostě za mě tady to balení do tohoto plastového pouzdra je takový nevzhledný, nic moc, mech prostě. Ale je to na úkor ceny. Tyto šipky se dají dostat v 18 a v 20 gramové soft verzi a v 22 a 24 gramové steel verzi. Tato verze 18 gramová soft je 44 mm dlouhý barel, 44,05 přesněji a 6,42 průměr barelu. Pojďme si ale barely vyndat a podíváme se na ně trošku blíž, i když tady není moc v uvozovkách moc na co koukat. Můžeme vidět, že barel je straight, vzadu dominuje hladká část s logem Bulls a Evil Charlie logem. Dále tu máme sadu ringu, prostě kroužkování, klasický multiring, drážkování od zhruba z téhle strany, z té zadní strany od zhruba 65% tohoto barelu tvoří tady to jednoduché drážkování a na konci máme druhou hladkou část s přechodem do hrotu. Poměrně jednoduchý barel, určitě nic pro rear gripper, mid gripper, front grip, proč ne. Já držím šipku právě hodně vzadu, takže tady to budu muset upravit. Ale jinak jednoduchý straight barel, 90% wolframová verze je velmi podobná a této 80%, akorát má tyto kroužky modré, je trošku samozřejmě užší, ale velmi podobná této 80% verzi. Tak tohle by bylo všechno takhle přímo k barelu. Teď vám ukážu nově ukázku Center of Gravity, těžiště tohoto barelu i s medium, short a midi násadkami a vybavením a řeknu vám něco blíže o váze barelu. Tak pojďme na to. Můžeme vidět, že těžiště barelu je mírně asi 3 mm za středem barelu, jinak je barel poměrně vycentrovaný. Nyní můžete vidět, jak se těžiště šipky mění v závislosti na tom, jestli použijete short, intermediate nebo medium násadky se vším vybavením. Evil Charlie má velmi krátké barely, takže s short násadkou se mi to na to těžiště úplně nevlezlo, takže tam to není až tak přesný, ale můžeme vidět, že těžiště je mírně za těžištěm barelu, tudíž více v zadní části celého barelu. Dneska si zkusíme dvě kola na kriketový čísla, klasicky 20, 19, 18, 17, 16, 15, triple za 3 body, double za 2, single za 1. Pojďme to zkusit. I když si těma šipkama nejsem moc jistý, protože nejsou úplně můj šálek kávy, jak jsem říkal při unboxingu. Jak to říkám, tady tam je to všude, jeden bod.
Nevím, kde tu šupu mám držet, furt se mě přirozeně dávají prsty dozadu, ale tady je to asi lepší držet, tak zhruba na prostředku zkusíme. Nula na 19. Je to špatinka. 18. Tři. Takže to máme celkově 4 body aktuálně. Sednáct. To říkám prostě. To nejsou šipky pro mě. 16. Teda 2 body, takže 6 bodů. Pojďme na 16, ale ty šipky prostě... Není to můj barel. Ne, že by nějaký byl teda, ale... Takže mi to lítá jist hůř než normálně. To byla 0, takže mám 6 pořád. To je 15. Dva body, takže 8 bodů celkově, jinak šipky jsem osadil Condor X long verzi, 8 bodů a první pokus byl tragický, dám ještě jeden, možná dva. Se blížím, ale zase jenom jedna. Ach, yeah. Kam? Not my barrel type. Ale to není vymluva, pořád jenom jeden bod. Dva, takže máme celkově 3. Sednáct. Pět. Pět bodů. Sedm bodů. Takže 2 na 16, pojďme na 15. Dva body, takže 9 bodů. Špatný, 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 dáme ještě jedno. Teď jsem se bodl. Dáme ještě jeden pokus, zkusím změnu taktiky. A přineslo to změnu. Na 20 máme 2 body. Na 19 2 body, to už jsme na 4. Jsme těžce nad mým dnešním průměrem. 18. 4. To už máme 8 bodů. Takže pojďme 17. Tři body. To jsme na 11. Šestnáct. Dva body, to jsme na 13 bodech z 15, což by měl být
Minimálně 15 bodů bych teď měl, my mám 13. Pojďme 15. A 2 body. Máme 15 bodů. To už je lepší skóre. Zkusíme si hodit ze dvakrát na střed. A pojďme na závěr. První skvělá, jak můžete vidět. Druhá dobrá a třetí už se měla málo energie a svezla se. První dobrá, druhá slušná, třetí už utekla. Zkusím ještě jednou ten cricket countdown. Takže dva. Další dva, čtyři. Další dva, šest. Možná, kdybych s těmi šipkama hrál nějakou delší dobu, tak si asi tam najdu nějakou konzistenci, ale... Pět bodů, pět a šestý, jedenáct. Ten sednáctky byl docela dobrý už. Pojďme 16. Body, to jsme na 13. Říkám to správně? Ne. Ano, 13, 15. A 3, to je 16 bodů. Tak jo. Tohle by bylo všechno k šipkám Bulls, Evil Charlie, Karel Sedláček, 18 gramů soft. Dejte mi vědět, co na tyhle šipky říkáte. Pro mě to šipky úplně nejsou, ten grip pro mě není úplně dobrý. Já jsem tady ty v úzokách moje nejlepší kola jsem zahrál takhle s držením, že jsem držel skoro až Condor X. Takže not my barrel type, jak se říká. Nicméně někomu můžou vyhovovat straight barely, podpora Evil Charlieho, Kajovi evidentně to s nima relativně jde. Takže to by bylo všechno k dnešnímu videu. V příštím videu se můžete těšit na Binmau Leonard Gates, které mám právě roztočené. A já se na vás budu těšit u dalšího videa brzo. Ahoj.